Bom dia, Carolina. Bom dia, Ana Carolina. Bom dia, Tirereca. Baby Boomstock. Zákazníci se do Hollywoodu sjíždějí za proslulou kuchyní šéfkuchaře Renziho. Ale on sám dnes upřel pozornost na finálovou 10 minutos depois de acordar. 9h30 da manhã. Nenezinha. Nenezinha. První stůl dorazil, jsme máme plně rezervovanou jídelnu a jestli nezvládnete obsloužit všechny, nikdo z vás si restauraci nezaslouží. Pamatujte na to. První objednávka. Díky. Tak je to tady. Stůl 23. Não, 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 não. Não pode chorar, Nenezinha. Psiu. Psiu, psiu. Psiu. Ela achou a câmera agora. 230. Oi. Oi. Oi, neném. Oi, nenezinha. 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 Michael si stál u filmy, Ralph o zeleninu a Jessica o dezerty. Ravioli, polívka, salát Cezar, hruškový salát. Ano, Cezar bez slaniny. Ano, Pá. no tak dělej. Je půl hodiny po otevření. Michael začíná z kuchyně posílat předsedy. Má čas na první hlavní oběd. Jel se Ekima. A kde je to kotek? Už se nese, šéfe. Nese se? Jo, už se nese. 230. Bye.